Čau, ahoj! Máme tady další video, já vás u něj vítám. Jak vidíte, dneska tady nejsem sám. Je tady se mnou Chiquita. Ano, jmenuje se Nikča, ale zvykli jsme si na pracovní název Chiquita. Chiquito, ahoj! Ahoj! Dneska spolu zjistíme, jestli se podle Harry Potterovského světa k sobě hodíme. Myslíš, že jo? Asi jo. Já myslím, že ne, tak uvidíme, no. Ale zase takhle, jo. Já jsem v Mrzimoru. Uvidíme, kam teda jako to zařadí tebe. Každopádně, pokud bys třeba byla, já nevím, vezmi ho zelu, snad ne. Pokud bys tam náhodou byla, tak musíme brát v potaz to, že Lily Potterová, tenkrát ještě Evansová, byla v Nebelvíru a Severus Snape, ke kterému, jak víme, jí to přitahovalo, byl vezmi ho zelu, takže vlastně o nic nejde. Jo, je to takový jenom testíček a vy zároveň aspoň uvidíte, jak ten test toho rozřazování vypadá, protože u mě jste to neviděli. Takže jdeme na to! Tak, Wizarding World, to je naše stránka. Tak, nejdřív se musíme registrovat do toho klubu, takže si tam vyplní datum, rok narození, 51. se narodila. Blbe. Pak samozřejmě následuje vyplňování adresy, nějakýho hesla, že jo, adresy teda jako e-mailový. Jsme registrovaní, respektive Nikča je registrovaná. Takže teď, co bude následovat? Klikneme si na Discover Your House, takže teď už to bude o tom, že nás moudrej klobouk začne rozřazovat. Prosím tě, jenom abys věděla, nehleď vůbec na to, že jsem tady teď já, že je tady kamera. Mysli prostě přesně tak, jak to jako cítíš, tak přesně podle toho musíš odpovídat. Jo? Je to opravdu, jsou to někdy i otázky na tělo. Jo, takže hele, klidně si to přelož do češtiny. No, to si myslím. Řeka nebo les? Vyberte si jeden. Asi řeku. Kterou z následujících možností byste nejraději studovali? Jo, tak počkej, tohle to jsou jezerní lidé, merpeople, no to nechce přeložit. Kentaury, vlkodlaci, upíři, skřeti, trolové, duchové, no tak to ani omylem. Trolové, skřeti, upíři, tak asi ty kentaury. Já popravdě už vůbec teda nevím, co jsem u téhle otázky odpověděl, ale je to složitý. S kým z následujících je podle vás nejobtížnější se vypořádat? Loneliness? Může to být samota? Boredom? Nuda? Hunger? Hlad? Hlad! To se ani jste věděla, co je tam dál! A sakra, tady budeme muset číst. Jeden z vašich domácích kamarádů podváděl na bradavické zkoušce pomocí self-spelling quill. Dobře. Nyní se dostal na vrchol třídy v Charms a porazil vás na druhém místě. Profesor Kratiknot je podezřelý z toho, co se stalo. Cože? Po lekci vás přitáhne na jednu stranu a zeptá se vás, zda váš spolužák použil zakázaný brk. Co uděláš? Nevím, prostě buď bychom řekli pravdu, nebo ty. You would not wait to be asked to tell professor to do... Jo, jasně, takže prostě mu řekneš tu pravdu ještě, než on přijde a zeptá se tě. Lžeš a neřekneš, že nevíš. Jo, jako aby on se zeptal, jestli podváděl, nebo něco takového. Dobře, takže si to shrneme. Máme 4 možnosti. Buď řekneme pravdu, že tamhle ten kluk prostě podváděl a používal zakázaný brk, nebo mu tu pravdu neřekneme, nebo mu to přijdeme napráskat ještě dřív, než on se přijde zeptat, a nebo... Lžeš. Asi řeknu pravdu, když se mě zeptá. Dobře. Ty práskačko. Pokud byste se účastnili bradavic, no jasně, jaké jako... zvíře byste si vybrali sebou? No tak jasně, že kočky, že jo? To na mě taky hned vyskočilo. Zázvor kočka? To je asi podle barev té kočky. Jo. Bílá, siamská, mourovatá, černá. Černou ne, ta mourovatá je hezká. Složité. Dáme mourovatou, to je chlupata. Vstupujete do kouzelné zahrady, co byste nejvíc zvědavě proskoumali jako první? Plus té červené mochumurky, které
jak se zdá, spolu mluví. Bublající bazén, v jehož hlubinách víří něco světelného. Tak to ani omylem. Stříbrný listnatý strom se zlatými jablky. Socha starého čaroděje a podivně mihotavý okem. S podivně mihotavým oknem. Okem. To by máš. To jsou úplně jiné otázky, než jsem měl já, tyjo. Tak asi ten stříbrný strom. Zase žrádlo. Co byste nejraději po smrti lidí udělali, když uslyší vaše jméno? Ask for more stories about your adventures. Jako zeptat se na další příběhy o tvým dobrodružství. Počkej, takže ty umřeš. Počkej, co byste nejraději po smrti lidí udělali, když uslyšíte vaše jméno? Když uslyší oni vaše jméno? Cože? Co to je za pičovino? Na tomhle kanále se nemluví prostě tolik. Chybíš mi, ale... Jo, počkej, to je náhrobek, tak co by asi... Možná nemůže to být jako, co by ti lidi dali na náhrobek, no něco takového. Paráda, to je jediný, čemu rozumím. Že to bych zvolil já, ale ty jsi určitě přemýšlivější. No, to si taky zvolím. Pana nebo orel? Co? Hlavy nebo ocasy? Asi tu hlavu. Nechápu to. Tak hele, třídící klobouk je připraven učinit své rozhodnutí. Čiky to! Ano? Dej to tam! Havraspár! Hezký! Ale tak to si myslím, že není úplně blbý. No, asi ne. Myslím si, že Mrzimor, Havraspár, to by se k sobě mohlo hodit celkem. Že jo. Já myslím, že výsledek dnešního videa... Vidíš to? Mysl, učení a moudrost. Paralel. To měl ty. Já nevím. A to se možná dá ještě dohledat. No, nicméně, hele, víš co, můžeme ještě zjistit? Zatím jsme zjistili, že se spolu jako k sobě celkem hodíme. Teď zkusíme zjistit, jakýho bys měla patrona. Tady jenom tak jako pro zajímavost osobnosti z Havraspáru. Lenka Láskorádová. No vidíš. Já miluju Lenku Láskorádovou. Tebe? No. No. Triloniová měla Havraspáru. Že jo? No. Paráda. A tohle chceš ty večer, když nemůžeš usnout. Všichni muka. Ne, já mám strach. Hulku si určíme někdy jindy. Teď se podíváme na tvýho patrona. A tady je tu taková jako interaktivní hra, takže budeš prolítat lesem, jo, a je to na čas a musíš volit svý odpovědi. Jestli budu anglicky, tak to bude paráda. Smooth Ralph. Já nevím. Co to znamená? Já jsem to měl v češtině teda. Já ne. Prowl, play, preen. Play, to znám. Tohle dopadne blbě. Font, night. One more question. Spirit, heart, mind. Srdce, jo. Zdá se, že teď už zjistíme, jaký je tvůj patron. Teď se mezi těma stromama sformuje. Klikněte. Už je tam, už je, delfín! Ty máš delfína? No. Otázka, máš ráda delfíny? Jo. Blbá otázka. víš, jaký je můj patron? Ne. Kůň. Kůň, jo. Že ty ho nemáš rád? No. Já se koní bojím, že jo. Nevím teda, jak je možný. No, ale jak je to možný, že teda v tom případě mi jako... No, jsem musel odpovídat falešně. Jo. Ještě se v rychlosti podíváme do obchůdku pana Olivandra. Pojďte dál, pojďme začít. Nejprve byste se popsal jako průměrná výška, vysoký, krátký. Průměrná. A tvé oči? Já mám zelený. Byl den, když jste se narodili. Sudé číslo nebo liché číslo? Co je pětka? Lichý! Čichy, to si mi uděláš o studu. Jste nejvíce hrdin...
na své asi laskavost. Ano, dej tam laskavost. Když cestujete se sami po opuštěné silnici, dostanete se na křižovatku, pokračujete doleva k moři, přímo k hradu před, před lesem. Moře, pojedu. Bojíš se nejvíce... Oheň, tma, izolace, bíška a malý prostory. Asi tmy. Já jsem dal oheň. Co by si z těchto těch artefaktů vybrala? Chápu. Kdyby si to v té truhle našla. Asi tu dýku. Takže tady máme tvoji hůlku, jo? To je ještě, ona je v té krabičce. No tak to je jasný. Tak počkej, hele, tak ona je na ty... No nevadí, ono až dáme zpět na pas, tak ji uvidíme. Cipřišové dřevo s jádrem dračího srdce a docela ohebnou flexibilitou. Klikni na to, ať se dozvíme, jak to vypadá. Sjet. A tady, takhle vypadá tvoje hůlka, máš hezčí než já. No vidíš to. No. Já nevím. To by bylo pro dnešní video všechno. Já vám děkuju, nebo my vám děkujeme, že jste to dokoukali až sem. A pokud náhodou byste chtěli další podobný, respektive tohle už se víckrát udělat nedále, další s Chiquitou, tak dejte like, nějaký pěkný komentář a samozřejmě odběr a díky tomu vám to video neunikne. Mějte se pěkně. Ahoj. Ahoj.